den, děkuji za pozvání na tuto zajímavou debatu, děkuji za slovo. Já se cítím na tomto panelu především tedy reprezentant Svazu průmyslu a dopravy a možná i proto ode mě neuslyšíte slova jako radikální změna nebo energetická revoluce, ale spíše snahu o debatě o rozumných řešení pro budoucnost. Dovolte, abych začal takovým velmi neepickým, stručným a o čísla opřeným popisem toho, jak dnes energetický trh v Evropské unii vypadá. V těch posledních letech Evropská komise a evropské instituce měly několik výrazných ambicí, za prvé liberalizovat energetický trh, ať už formou tří balíčků legislativy, ať už formou propojení takzvaného couplingu jednotlivých národních trhů, anebo formou stanovení tří závazných cílů pro rok 2020. Cíle snižování emisí CO2, cíle, který se týká obnovitelných zdrojů a energetické účinnosti. V jaké realitě žijeme v roce 2013? V realitě, kdy těžko můžeme bez uzardění tvrdit, že se liberalizace v Evropě povedla, protože dále existují poměrně segmentované trhy národních států s velmi roztodivnými národními řešeními energetického mixu a je pramálo konsenzu o tom, jaký energetický mix je pro Evropskou unii žádoucí. Žijeme v realitě, kdy cena silové elektřiny se zmítá někde kolem 35-37 € za vyrobenou megawatt hodinu. A kdy cena povolenky, o které ještě před 3 lety se všichni domnívali, že bude prorážet hladinu 40 € za emitovanou tunu, dneska skomírá kdesi mezi 4 a 5 €. To je fakt, který mimo jiné je vyvolán tím, co kolega zmínil na začátku, a to je obrovská přealokace povolenek, která se často připisuje lobby energetických společností. Já se teda domnívám, že dneska jsou to především energetické společnosti, které na rozdíl od vlád volají po tom, aby se z trhu tyto povolenky stáhly a ten trh se resuscitoval. Budiž řečeno, že pár dobrých zpráv se v těch posledních dnech a týdnech stalo a po jasném signálu Angely Merkel, která řekla, že Německo podpoří reformu uhlíkového trhu, tak včera po asi rok a půl trvajících diskuzích i Česká republika na COREPER poslala pozitivní instrukci k takzvanému backloadingu, tak snad malé zázraky se dějí. Nicméně ta situace má jeden závažný dopad, a to, že na dnešním energetickém trhu se nikomu nevyplatí investovat do nových zdrojů, do nových energií, do nových technologií, výjima do těch, které jsou dotovány a garantovány. Druhým důvodem, proč žijeme v realitě, v jaké žijeme, je způsob, kterým se pojala politika v oblasti obnovitelných zdrojů. A cokoliv teď řeknu, prosím, není namířeno proti obnovitelným zdrojům, ale proti způsobu, jakým se s obnovitelnými zdroji zacházelo. Kolega tady řekl spoustu zajímavých údajů z Německa. Já začnu úvahou na téma, zda ještě existuje jiná členská země EU, v které si může dovolit stát, aby megawatt hodina stála 100 €, což je cena, na kterou se příští rok celková faktura za elektřinu v Německu vyšplhá. A z toho jenom 37 € je tvořeno silovou složkou elektřiny, to znamená všechno ostatní jsou poplatky. Podotkněme taky, že v Německu, a to je velké téma pro české podniky a český průmysl, německý průmysl neplatí poplatky za obnovitelné zdroje, přitom se pohybuje na stejném trhu jako naši strojaři, jako naši chemici, jako naši hudníci. Byl zde zmíněn kolegou velmi správně i ten prioritní dispeč, to, že obnovitelné zdroje mají prioritu přístupu do sítí. To je na liberálním trhu nebo liberalizovaném trhu minimálně sporná věc, ale k čemu třeba vede? 24. března tohoto roku ve 12 hodin byla, prosím pěkně, cena elektrické energie na středoevropské burze -200 €. A trvala chvíli, trvala pár desítek minut. Co to znamená -200 €? -200 € znamená vyjádření nákladů na odstavení všech konvenčních zdrojů
aby v daný moment ten prioritní dispatch obnovitelných zdrojů byl vůbec technicky možný. To znamená, náklady na to, že všechny uhelky, plynovky a jaderné elektrárny snížily svůj výkon na nulu nebo na minimum, aby umožnili toku obnovitelné energie v sítích. A když jsme o toku obnovitelné energie v sítích, nelze nezmínit, že se jaksi úplně při designu trhu zapomnělo na to, že obnovitelné zdroje logicky musí nést nějaký náklad na to, jak se s nimi distribuční soustavy vyrovnají. Nechci zde otvírat omílané téma, že Česká republika stejně jako Polsko se stala jaksi externalitou přenosu německé elektřiny vyrobené na severu na jih Německa, protože přes naši přenosovou soustavu podstatná část těch smyček z obnovitelných zdrojů běhá a že ta síť, která je zapotřebí k absorbování objemu obnovitelné energie, potřebuje zatraceně jiné objemy investic, než to doposavat bylo a věřím tomu, že v těch následujících letech, kolega mluvil o druhé fázi, se přesně tímto způsobem bude uvažovat. Shrnuto potrženo, průmysl i energetika doufá, že Evropská unie bude pro cíle pro rok 30 uvažovat daleko racionálněji a věříme, že si například stanoví velmi ambiciózní cíl ve snižování CO2, ale že si stanoví jeden cíl. Když si nestanoví tři cíle, které se mezi sebou začnou kanibalizovat. Věříme, že se pokusí na úrovni Evropské unie členské státy přece jenom domluvit na nějakých základních pravidlech národních politik pro další rozvoj obnovitelných zdrojů. Tak, aby byly zohledněny externality dopadu na sítě, tak, aby se zohlednila i, řeknu, jakási technologická neutralita mezi jednotlivými zdroji elektrické energie a zda je ještě udržitelné, aby ve chvíli, kdy část OZE už je in the money, kdy už může vstupovat na trh bez jakékoliv dotace, existovala jakýsi globální žolík pro obnovitelné zdroje jako takové. Kolega taky zmínil, a na to jsem velmi rád, tu debatu o takzvané změně market designu. Ono to vypadá velmi technicky, ale ona je to diskuse, která je opět vyvolaná spoustou dysfunkcí na energetickém trhu a je to debata, která, když ji přeložíme velmi do lapidárního jazyka, znamená, díky vlivu obnovitelných zdrojů nám prostě se nám nedaří pokrývat náklady některých konvenčních elektráren, především plynových. Takže vymyslíme další složku ceny elektrické energie, vymyslíme takzvanou kapacitní platbu, tu všem zaúčtujeme, všem, jak tady sedíte, zaúčtujeme do koncových faktur. A místo toho, abychom spravili energetický trh tím, že ho vrátíme více k trhu, tak ho jaksi vylepšíme ještě o jednu položku na faktuře, kterou samozřejmě zaplatí všichni, jak koncoví spotřebitelé, tak průmysl. Tady ta tendence je obrovsky silná, nikoli pouze v Německu, je drivovaná z Francie, z Itálie, z mnoha dalších členských států a cítím potřebu za český průmysl říct, že máme minimálně obrovské obavy o to, co to udělá s cenou elektrické energie. O to, zdali vůbec to znamená nějaký stimul pro další investice, obáváme se, že spíše nikoli. A o to, že dále budeme zatěžovat koncové spotřebitele v celé té šíři další složkou ceny, která by za tržně fungujícího nebo více tržně fungujícího prostředí nebyla nutná. Tolik poznámka k energetickému trhu a jednu poznámku k situaci v České republice. Jsem přemýšlel, kterou část státní energetické politiky, která je v nějaké cílové rovince schvalování, si vyberou, tak přiznám se, že věděl jsem, kterou si nevyber, že nechci zde řešit to dilema mezi zdali jádro ano či ne a v jakém objemu. Vyberu si možná pro vás překvapivou část energetické politiky, která je ale pro průmysl naprosto zásadní, a to je výzkum a vývoj a otázka zaměstnanosti a kvality pracovní síly v České republice. Mrzí mě, že odešel Láďa Špidla,
Myslím si, že politici pramálo vnímají, do jakého úpadku se dostává technická inteligence v České republice, jak podfinancovaný je stav jak středního, tak vysokého školství v technické oblasti. A rozhodně to neplatí jenom pro to unikátní know-how, které máme v jádře, ale začíná to platit bohužel i pro značnou část strojírenského know-how. A co se týče R&D, no já bych byl všema deseti pro to, aby existovaly obnovitelné zdroje, které budou dostupné. Jenom bych byl rád, aby se na jejich developování podílel český průmysl a české ruce, a abychom nebyli těmi, kdo budou konzumovat hotové produkty. A přesně k tomu to směřuje. A tady ta optika ještě nezazněla. Jinými slovy, já bych byl velmi rád, aby R&D bylo v Německu, v Americe a v Ázii, a aby jsme se stali konzumenty finálních produktů se špatným školstvím a špatnými důchody. To je obrovská výzva. Věřím, že příští vláda se zhostí debaty o R&D a propojení průmyslu a výzkumu s univerzitami a s centry výzkumu v daleko větší míře, než se tomu doposavat dělo. A budu moc rád, pokud se tak nebude dít takovým tím kontroverzním způsobem, zdali potřebujeme Akademii věd anebo aplikační centrum výzkumu, potřebujeme obé. Ale to, co potřebuje průmysl, jsou prostě hmatatelné peníze na hmatatelné projekty. A když se projedete po světě a vidíte, jaké startupy, inkubátory v oblasti energetiky nebo na tom rozhraní telco energetiky dnes fungují v některých státech, a když se podíváte například do Bavorska, kolik peněz a na jak perspektivní výzkum se dnes dává, tak se obávám, že jsme opravdu mnoho koňských délek za tímto stavem a považuji to za stejně podstatnou diskusi, jako je diskuse o budoucím energetickém mixu v České republice. Takže tolik dovolte do úvodu.